Obec Radkov leží zhruba 15 kilometrů od Opavy a asi 5 kilometrů od Vítkova na severní Moravě. A obec Dubová je místní částí Radkova. Jak je vidět z indikační skici, tak má Dubová celkem dlouhou historii. Vlastně vzniklo to místo jako takové, řekla bych, podhradí místního hradu Vikštejna ve druhé polovině 18. století, kdy tam vznikl barokní zámek. Ten areál zámku stojí dosud. S ním vzniklo asi 5 nebo 7 chalup, které vlastně zabezpečovaly ten chod zámku. To jsou vlastně nejstarší domy, které tam jsou. Později se obec trochu rozšiřovala. Já to možná trošku ukážu. Takže areál zámku je tady. Budovy zámku tvoří tento areál s nějakým dvorem. Zde pokračuje park s rybníkem a přímo naproti vlastně přes takovou místní komunikaci jsou skleníky historické, které provozuje paní Tošková do dneška. Podařilo se jí vlastně opravit i historický skleník, který vlastně plní dále svou funkci, je tam lesní školka. Pardon, sadovnická školka. Lipová alej byla údajně vysázena už v roce 1826. Je to vlastně spojka, která spojuje obec Radkov a obec Dubovou. Tady znovu vidíme na indikační skice alej s dvěma řadami líp. Tady pokračuje potom vlastně obec Radkov. Dubová je v těchto částech. Původně byla alej mnohem delší. Podle archivních materiálů jsme se dozvěděli, že vlastně končila až v Radkově u kostela a začínala tedy u zámku v Dubové. Do dneška se zachovala jenom část aleje. Je to vlastně část mezi obcemi Radkovem a Dubovou ve volné krajině, kde vlastně na té jedné části jsou pole a na druhé části je místní hřiště. Jaký je stávající stav aleje? Takže aleje je samozřejmě registrovaná jako významný krajinný prvek. Původně někdy až do 80. let byla registrovaná jako památný prvek, nebo památná alej. Území, ve kterém se nachází od roku 1994 přírodním parkem Moravice. A co se týká vlastnických vztahů, tak vlastníkem je Moravskoslezský kraj s právem hospodaření s majetkem státu je Správa silnic Moravskoslezského kraje. Toto je vlastně aktuální situace, kde znovu vidíte vlastně Dubovou, Radkov a toto je Kočárova alej. Z leteckých snímků je to vidět takto. Tady vidíte vlastně to, co jsem říkala, že alej je osazená ve volné krajině. Na jedné straně je hřiště, na druhé straně jsou pole. Toto je areál vlastně zámku, zámeckého parku a dál pokračuje směrem na Vikštejn a dále na podhradí. Trošku blížší pohled, kde znovu můžete vidět sadovnická školka, naproti areál zámku, zámecký park, pokračuje zámecká alej. Stávající komunikace, která vede mezi Radkovem a Dubovou, je maximálně vytěžována. Je to vlastně jediný prostor, kde se můžou ty dvě obce setkat a je to taky hlavní spojka mezi Opavou a Vítkovem. Ten provoz je tam vedený dopravně jako jednosměrný s výškovým omezením pro vozidla vlastně po obou stranách. Takovým specifikem té aleje je, že pokud jdete na Dubovou nebo směrem na Radkov, tak vždycky jdete do kopce, takže ten výhled je poněkud omezený,
Proto se tam už v minulosti vytvořilo několik ostrůvků, aby mohly vozidla se vyhnout jeden druhému. Samozřejmě, že cesta je důležitá i pro pěší a pro cyklisty, ale ten pohyb na té komunikaci je dost nebezpečný, takže většinou to vypadá tak, že cyklista, pěší nebo maminka s kočárkem prostě musí uhnout do příkopu nebo někdy i uskočit. V červnu tohoto roku posoudila stav aleje Agentura ochrany a přírody, kdy zde bylo evidováno celkem 63 lip. Ten zdravotnický stav obecně není jako úplně dobrý, což my samozřejmě víme. Tady máme jenom uvedeno hodnocení, kdy vlastně bodem 1 byly označeny pouze 3 lípy. Průměrný stav byl zjištěn u 27 stromů a v aleji číslem 4 byl přisouzen pouze 3. Můžeš pokračovat? Já bych pokračovala, jsem inženýrka Tošková. Několikrát, teda vlastně, už dvakrát jsem ošetřovala tu aleji s firmou a teď by měla být už dávno ošetřena znova, nebo to nevydrží. Tak to vypadá, když tam jezdí nákladní auta. Smelče je ještě jedna cesta na Vítkov, ale opravovali tam most a tam začaly jezdit kamiony vysoké. No a tady je právě na vyhybna, zřejmě jak se vyhybali, tak na dvakrát to bylo jeden den zhozená tady ta větev, tak ořezaná, a za týden to zhodili úplně. Takže je ohrožena hlavně tady tou situací, o tom obchvatu si nemluvila zatím. Je plánovaný obchvat jako kolem té aleje, aby zůstala jako volná. Tak to prožívala zimu loňskou. Vidíte, že ta zátěž na ty koruny je obrovská, ale přitom je to překrásné. No a tak to dopadly dva stromy zase. Ona, ta alej, opravdu je stará a ty stromy jako postupně odcházejí. Štěstí je v tom, že jak byla pěstovaná, tak prakticky vevnitř byla volná a táhne všechno do polí. Takže není nebezpečná, protože většinou prostě na silnici nepadá, a když, tak jenom za velkých větrů, ale prostě samozřejmě velká snaha silnic a některých i lidí je vykácet a vysazet novou alej. Ale abych k ní ještě něco víc řekla, protože ta udržba, vidíte, to je stav taky po těch rozbitých, na těch rozbitých stromech. Ten stav je takový, ten nezastavíme. Ale jsou tam mnohé stromy, které jsou i v této chvíli, a jsou to stromy nejstarší, které jsou prostě nádherné a unikátní. Já, když jsem chodila, připravovala tady ty zásahy a počítala, pokaždé jsem prostě sledovala, jak vlastně ty stromy jsou nasazeny, jak jsou pěstovány. A přišla jsem na to ještě u jednoho stromu ve Vítkově, že to jsou sesazené stromy. Nikdo mi to nechce věřit, ale já to vím dneska přesně, mám na to aj jako důkazy, vidíte na tu nádheru. A bylo to asi 3 až 5 stromů sesazených. Zkoumala jsem, jakým způsobem to mohli dělat. Já jsem myslela, že to ve školce si vypěstuju v nějakých takových vanách, ty stromy sesazené, a že potom je tam vysadím, ale vidíte, oni jsou, abych odbočila, oni jsou z té vnitřní strany vytažené nahoru, ale dozadu mají tu korunku malinko prostě posunutou, a takže takhle jako tahne. No a tady vidíte, jak jsou srostlé prostě, nebo jak byly sazené. No a moji kolegové školkaři mi řekli, že s tím se nemám, oni to řekli jasně, stolicovat, já mám na to slovo. A prostě tam nasadit 3 až 5 stromů, nebo 2 až 5 stromů, až zarostou, tak začít s nima pracovat, natahovat prostě ty jednotlivé větve
případně je stáhnout, protože jsem přišla na to, že ještě navíc oni ty stromy zřejmě stáhli v prostředku nebo v takových těch metrech, metra půl, aby se srůstali dobře a nakonec tam přišla i obruč, aby to držela. Tady vidíte, jak jsme vázali ty stromy. Většinou ty stromy, které jsou vázané, tak drží a prakticky některé už drží těch 13, ne, 10 let. A akorát jedna větev upadla, asi jak do ní taky žduchly a visela na řetězu tak na tom laně a někdo to prostě ustřihl. To tam visí ještě do dneska. Takové jako opravy děláme, že zastřešujeme některé dutiny, ale vždycky to bylo tak, že bylo to třeba rychle ořezat ty hlavy, protože jak narostou, tak začne ten strom, prostě už je slabý ten kmen a neudrží tu korunu. Tak honem ořezat a co ještě jako peníze mohly být, tak zastřešit takové některé křiklavé. Některé je zbytečné, protože když ta dutina už jde až ven, tak je není třeba ji zastřešovat. No a hlavně vázat v korunách. No, teď máme nachystanou novou takovou úpravu, kterou, nebo jako nové ořezání, o kterém jsme si mysleli, že nám s tím pomůžou silnice, ale ti se distancovali, že zeleň v obci není jejich problém. A obec je malá a slabá, takže na ty další opravy nemáme. A letos už bylo fakt opravdu velice nutné ji ořezat a bojím se, co bude po zimě. Jestli přijdou takové ledovky a takové námrazy, tak to zas půjde pryč. No, takže letos jsme uvažovali prostě pro tu další opravu, že kromě ořezu dalších vázání, které prostě dělalo se jenom, co jsme považovali za nejnutnější, dalších vázání a zastřešování, že ještě některé ty velké stromy, které začínají praskat, že svážeme normálně obručemi kovovými. Jeden strom tam takový je, takže ono to asi bylo víc, jenom potom to odstranili. Prostě chtěla bych hlavně říct, že je to alej, která, jak jsem zjišťovala, nemá období. Když jsem se ptala, jak mohla být zapěstována, nikdo o tom nic neví, že by mohla být jako srostlé stromy. Ani na škole v Lednici, ani v Mělníku a prostě moji kolegové nic o tom neví. Takže vlastně to visí teď na tom, co vymyslím, nebo vymyslíme. Jo? Takže já jsem připravena na to, že pokud se seženou peníze a máme nějakou takovou cestu, takže vysadíme ty stromy, bude jich tam asi 20, tím způsobem, že vezmeme 2, 3, zkusíme i těch 5, protože ty velikánské stromy určitě jsou z mnoha kmenů. Možná paní Katka nám ukáže ještě, jak ty stromy jasně vidět, že byly srostlé. Je to tam prostě vidět. A nakonec letos jsme chytli aj nějaké pařezy. A na těch pařezech to bylo vidět, že ta uvnitř je kůra na těch stromech. A je tam vidět i ty zásahy prostě, teda ty srostlé stromy, že mají ještě někde, nejsou úplně srostlé, je tam kůra. Vidíte ho tam vevnitř, jak je lemovaný tou kůrou. Bohužel, jak jsem to fotila, tak já mám trochu problémy s rovnováhou, tak jsem to nemohla moc dobře odklidit, tak je to takové neupravené. Pak jsme to řezali ještě jednou, ale to už Katka neměla. No, toto je alej po ořezu první rok, na jaře, jak se začne budit. Víte, když jsem ji viděla poprvé, jak jsem nastoupila na lesní závod Vítkov a vycházela jsem z lesa, tak jsem si říkala, oh bože můj, to je lidi, co varujou. Jo? Ale opravdu každý ten strom vlastně je to artefakt. A normálně tak, jak by chtěli, abychom to zhodili a vysadili novou, ale to už nikdy nebude ono. To už prostě je pase. To patří do té atmosféry toho zámku. Teď je tam taková stará fara v tom na Radkově. Ještě ten zámek, ty konírny bývalé, to všechno prostě už funguje, sice opravené je to v památkovém duchu, ale už to funguje jako moderně, tak jako i ten můj skleník musí sloužit k výrobě, ale prostě je opravený tak, aby evokoval tu dobu, ve které byl
jako vytvořen. Takže vidíte, že ty stromy pořád ještě, oni už dneska zase vypadají jinak. To je z roku 2004, když se probouzeli a když jsem měla strach, že se mi neprobudí. Takže hlavně bych chtěla zdůraznit, že to je asi unikátní alej. Daleko široká taková není a že je třeba ji zachovat. Bohužel všecko je v mání, všechno se vším se dá jako pomoct, ale peníze na tom visíme. Tak jestli ještě něco ty řekneš. V roce 2003, abych řekla něco k té historii, ještě u které byla Milátka právě u dvou ošetření už, v roce 2003 a 2008, kdy bylo ještě ošetřováno 67 stromů, letos v červnu jich bylo 63 posuzovaných agenturou a ty dva, které spadly vlastně v září, jste viděli, takže dneska jich je 61 už jenom. V roce 2003 jo, a 2008 byl proveden hlavně ten hlavový řez, zdravotní řez, vázání korun a krytí dutin. S ohledem na zhoršující se stav, který vnímáme všichni a naštěstí obec Radkov si jako váží aleje, kterou tam má, samozřejmě zájem na její uchování je, ale tak, jak říkala Milátka, obec je to malá a peníze se hledají těžko, tak se nám společně alespoň podařilo prosadit změnu územního plánu, kdy vlastně územní plán počítá s odkloněním stávající dopravy, která je prostě nejvíc poškozující jak z hlediska údržby silnice, tak z hlediska dopravy samotné i bezpečnosti osob, takže odklonění vlastně směrem na tu polní stranu, napojení na Radkov a Dubovou znovu a uvažuje se o tom, že by už zůstala vlastně alej využívána pouze pro pěší a cyklisty. Stala by se takovou pěší zónou. V roce 2010 vzniklo občanské sdružení Radkov, které samozřejmě bere za svou prioritu také ochranu a uchování té aleje. My jsme v letošním roce v srpnu zorganizovali dobrovolnický víkend, kdy jsme se věnovali také aleji. Zásahy jsme konzultovali s agenturou ochrany přírody, s životním prostředím ve Vítkově, s Milátkou Toškovou, která nám pomáhala při tom. Silnicím jsme nabídli, že ty práce provedeme bez jakýchkoliv nároků na odměnu od toho dobrovolnictví, s tím, že je pouze žádáme, aby uhradili materiálové náklady, což teda oni učinili. Takže se všechny stromy v aleji obešly. Z toho vyjádření agentury vzešlo, že se je nutné věnovat pozornost sanaci spálenky z kořepaté, která tam byla nalezená, takže jsme sanovali, dělali jsme zálivku kyselinou boritou, zároveň se stromy hnojily a odstraňovaly se ty spodní výmlatky, které tam teda už byly bohaté od toho roku 2008, takže se snad ale i trošku ulevilo. V současné době a zároveň hledáme dotační tituly na ošetření a dosadby, hledáme dotační tituly na vypracování projektové dokumentace na obchvat aleje a samozřejmě na realizaci obchvatu a průběžně jsme v kontaktu a vedeme jednání s obcí Radkov, vlastníkem, správou silnic, orgány životního prostředí, sdružení Arnika, které nám pomáhá hodně a případně dalšími dobrovolníky a institucemi. Děkujeme za pozornost. My nechcem kácet. Ty dutiny, které tam jsou, tak většinou jsou volné a spíš ta houba tam potom bude dělat problémy. Takže jako kdyby se mělo kácet, ale zatím jsme žádný strom ke kácení neodsoudili, on prostě spadne. 250 metrů asi. No, jsou sázeny původně asi co 6 metrů, ale vypadá to, že protože některé ty stromy mají
průměr v prsní výšce mají někdy 2,40 m, ale to je podél cesty a napříč cestou mají třeba 80 cm jenom průměr kmene. A koruna, tu jsem naměřila kdysi až 15 metrů. Takže 6 metrů je prostě málo, teda moc stromů nahromadě. Jich tam bylo mnohem víc, těch stromů. A dělali jsme taky takovou jakýsi, já bych tomu řekla, energetický průzkum, že na některých místech, vlastně hlavně tam, kde ty stromy nesou, byla ta energie pro ně nepříznivá. Dělali jsme i nějaké opatření, ale ty stromy se ukazují jako už skutečně velmi chabé. A už jsme uvažovali i o tom, že když nebude moc zachránit celou tu alej, tak aspoň ty krásné stromy velké, ty vyloženě nejstarší, ale na dobrých energetických místech, že by se vyhlásili jako památkové a tím pádem by se na ně nesmělo sáhnout. Ale ono, buď to bude celá alej, právě proto teď usilujeme o to, aby jsme začali sázet, protože to je běh na dlouhou trať, tak to vysazování a to zapěstování, protože to nebude do roku, do pětiny, ale postupně. Takže prostě jinak to nemá moc cenu to chránit, když to stejným způsobem nedoplníme, protože to je opravdu... Já kolem toho chodím a dlouho jsem tak avizovala, ale nikdo tomu nechce věřit, že mohly být ty stromy takto pěstovány. Ale teď, jak se rozpadají, tak je to vidět. Dobře, děkujeme. Máme na vás další dotazy. Předávám slovo tady a potom se přiblížím k vám. Děkuji, dobrý den. Omlouvám se, možná jste to už říkali. Jak jste, prosím vás, vyřešili teda to zajištění té bezpečnosti v určité veřejnosti a vlastně převzetí teda té zodpovědnosti, když se tam náhodou teda něco stane, že by na někoho to spadlo, nebo prostě jak se k tomu staví ten vlastník a jak to řešíte vy? Tak my jsme se snažili, jakmile ty stromy mají korunu ošetřenou tím ořezem na babku nebo na hlavu, tak okamžitě ta bezpečnost je jiná. Jako prostě nejsou nějak zvlášť nebezpečné. Pokud spadne strom, tak viděli jste, že většinou spadne buď podél nebo dozadu. Jo? Tak zatím jsme žádný takový průšvih tam neměli. A jinak tím vázáním, prostě pokud my, jestli byl dotaz, čím to vážeme, já jsem moc nerozuměla na začátku. Já myslím, že ten dotaz se spíš týkal toho, kdo vlastně nese odpovědnost, nebo jakoby, kdyby se tam něco přihodilo, jakým způsobem se k tomu stavíte, no tak, a možná jak to bezpečnost zajišťujete, na to jste asi odpověděla. Tak já jako firma, tak já dělám to, co můžu a umím, a jinak zodpovědnost má obec. Ale zatím jako nedošlo k tomu, že by se obec rozhodla tu alej prostě likvidovat. No. Jinak tu bezpečnost prostě taky zajišťujeme tím, že ty zaschlé větve nebo prostě ty, které se ukazují nebezpečné, tak v rámci toho pětiletého, zatím jsme to tak dělali, pětileté udržby, tak prostě zlikvidujeme, odstraníme, odřežeme anebo prostě svážeme a tak. Takže jako si myslím, že zatím se tam nic takového nestalo. Dobře, děkujeme a máme na vás třetí dotaz. Dobrý den, já se omlouvám, já vám trošku do toho vstoupím. Vy říkáte, že to je unikátní spojování stromů, ale já jsem v nějaké publikaci viděl obrázek, že už právě v době baroka, aby docílili mohutnosti kompozice, tak se to běžně dělalo a ustoupilo se od toho právě z hlediska toho, že tam dochází k většímu riziku rozlamování stromů. Takže není to úplně nic nového. Ale, já věřím, jo, že není. Ale... A jako dělali to, určitě to dělali ve školkách, že podélně to seřízli a ty stromy spojili a zapěstovali. A předpokládám, že je už rovnou sázeli. Viděl jsem i pokusy tady ve školkách v Řečanech, tam to teda chtěli dělat živý ploty, takhle rovnou zapěstovávat z habrů a rovnou to seřezávali a blaktací, aby se to srostlo a sázeli to takhle. Jo. Takže myslím si, že to není úplně něco, co se v minulosti nedělalo, ale jsem přesvědčený, že se od toho ustoupilo z bezpečnostních důvodů. Muselo se to dělat, ale bohužel nevím jak. Prostě a to, o tom sezazování já jsem se ptala na lednické fakultě, tam
pan inženýr profesor Pechal, jo, a tak, ale jako prostě v této fázi, anebo v tom okolí, protože já jsem se ptala i prostě na tom, taková ale i druhá není. A není postup, protože tam bylo německé, že tam byl archiv, se dostal někde do Pruska, se nedostanete k tomu, k té historii, takže prostě to musíme domyslet z toho, co vidíme. Prosím. Tak máme bohužel už prostor pouze pro jeden dotaz. Dobrý den, já jsem se chtěl zeptat, zamýšlel se někdo nad ekonomickou stránkou, kolik to stojí ta údržba, kolik by stálo vlastně vysazení nový té aleje? Tak ono ani to vysazení nové aleje nebude levné, jo? Prostě zhodit strom není problém, ale jestli znáte tu krajinu a představte si tam normální obyčejnou alej, třeba z Greenspire, Glip, která je jedna jak druhá tyčka a koruna, prostě do té krajiny to tam nepatří. Nebo jak bych řekla, tu krajinu znehodnotí. Tam jde o to. Protože jinak co 5 let, já jsem to dělávala zhruba za 170, 180 tisíc celou tu, ale z části vázání, z likvidací klestu a toho je hodně. Prostě a teď to vychází víc, protože chcem udělat ještě obruče, ale zas to taková horentní suma není, ale je to skutečně, já bych řekla, že to je klenot. Já nevím, jak to vidíte vy, já vím, že to je v baroku zapěstované, nebo na ten způsob zapěstované, ale nikde nemám, jak to prostě prováděli. Já jenom sbírám zkušenosti lidí, kteří se stromama pracují a chtěla jsem to udělat ve školce, že si udělám nějaký takovou nádobu podlouhlou a že to tam zkusím vysadit a zapěstovat, tam jde o to potom natáhnout, to není problém, bambusy a táhneme, jo, větve. Normálně dostane se takový strom za 20 tisíc koupit, ale to je pěstovaná stěna z obou stran, když to je zapěstované takovým způsobem prostě jiným, no. A kolegové, kteří pracují se stromama, jako například šéfy ze školky Litomyšl a jiní zahradníci, tak mi právě říkají, že se s tím nemám bavit a že to mám udělat tak. Dobře, děkujeme. Bohužel musíme už dotazy přerušit, protože bychom se nedostali potom do našeho vyměřeného času. Takže všem ostatním se omlouvám. Pokud tady s námi zůstanete do večera, což možná zůstanete, tak konference by měla skončit v 5 hodin a potom...